vaše oči, tam se zrcadlí nějaké veliké kouzlo. Vy jste nějaký očarovaný pane, nebo paní, já jsem teď úplně zmatená z vás. Vy jste celý nějaký takový popatlaný, vypatlaný, no. No dobře, takže jste na vánoční cestě. Co jste se zatím dozvěděl? O vánoční dárky si nesete. Nic nevíte, člověče. Vypatlanec. Ne, nevědomec, to by nestačilo. Vy jste úplně vypatlaný mimoň. Tak. No. Máte pravdu. Čas klidu a míru lásky. Advent. No, advent. Advent. 4 týdny. Před štědrým dnem. Věnec tady vedle mě, no tady, to je adventní věnec, no vy už si ze mě děláte legraci, ale jestli to šprím, tak se budu slabit, no to se mi přestává líbit, no tento věnec je náš. Nazbírané za úplňku. Vonavé, krásné, očarované chvojí, které voní, provoní celý adventní čas. Takže toto je adventní věnec, můj příteli. No. Bohužel, jak říkám, jdete pozdě. Větvičky již nemám. To už je pryč, protože už je prostě 8. prosince. Rozumíš? Rozumíš ty jeden? Nevědomče. Takže budeme muset lehce improvizovat. No. Mám tady ten takový erární umělý věnec. Snad je to neuráží. Prostě nemám. Tento věnec má
musí mít. Nevíš, to mě nepřekvapuje. 4 týdny. Takže musíme aplikovat na věnec 4 svíce. Protože to je prostě základ. Bez toho nemůže být adventní věnec. Musím ti říct, že v dnešní době je mnoho verzí adventních věnců. Lidé mají třeba dlouhou svíčku a postupně ji upalují. Nebo mají nějaké jenom 4 svíce. Nebo prostě šílenosti. Ale tradiční je kruhový, krásný věnec z živých větviček. 4 svíčky. A víš, jak mají být správně umístěné? Nevíš, to mě nepřekvapuje. Tak. Správné svíčky musí být umístěné pravidelně na věnci. Tedy vždy v celou, ve čtvrt, v půl a ve 3/4. Víš proč? No. Zkus se zamyslet. 4 světové strany. 4 světové strany. Vše má své významy. Hluboké, tradiční, vzrušující významy. Tak, svíčky. Svíčky, ale nemají správnou barvu. Jsou červené. Červená je taková provlákla barva k Vánocům. Dneska hodně moderní, ale správná. Liturgicky správně podložená barva svíček má být fialová. Jako je rouch. Ty víš, ko? Thank you.
držet. Jak to tam bude držet? By to spadlo, že? To tam se drží. No, to by jsme nebyli v dílně adventních věnců, kdybych neměla všechny potřebné příslušenství k adventnímu věnci. Toto jsou zlaté, protože zlatá patří neodmyslitelně k tomuto slavnostním období. Zlaté stojánky na svíčky. Tady mají bodáček, tam se zapíchne svíčka a se spodu je velký bodáček. Tím to zapíchneme do toho věnce. Tak, jdeme na to. Sundám ochranné špuntíky, abych jsme se o to nepopodali. Jdeme na to. Tak, teď mi řekni. Chceš je tam mít zapíchané pravidelně, jak jsem ti říkala, do všech světových stran? Protože samozřejmě je dneska už dovoleno více možností. Kladou se mezi žádné fantazie a možná tím, jak máme každou svíčku jinak velikou. Možná bych volila jich sestupnou tendenci dát na věnec hezky vedle sebe na jedno místo a to místo ostopit. Protože to bude takové divné, když na tom věnci bude rozházené různě velké svíčky, mně se to moc nelíbí a já jsem tady ta kreativní čertice.
Hezky.
No. Myslím, že nejlepší.